Upozornění. V tomto pořadu můžete očekávat ostřejší výrazy až vulgarizmy. Tak s tím v předstihu počítejte. Následující pořad si dělá prdel z politiků, protože oni si dělají prdel z nás. Jak v mládí, tak i ve stáří může sledování pořadu vyvolat nepředvídatelné reakce. Konzultujte se svým urologem, proktologem nebo ornitologem. To nejdůležitější z tohoto šíleného týdne. Na co se dnes můžete těšit? Máme pro vás přehled zpráv. Konec agentů B4C, česká fotbalová superliga a Zeman jako sádrový odlitek. Sponzorem dnešního dílu měl být Gazprom, ale z jistých objektivních důvodů není. Velice se omlouváme. Zdravstvujte, Česko! Pardon, chtěl jsem říct, vítejte, Česko. Začínají pravdivé zprávy. Ano, první pravdivé zprávy v této zemi a možná i ve východním bloku. A protože po minulém díle jste si stěžovali, že jsme vám minule neukázali žádného kokota, v dnešním díle jich uvidíte hned několik. Dobrý večer všem! Dnes, vážení diváci, začneme šokující zprávou u nás doma. Výbuch muničního skladu ve Vrběticích prý nebyl dílem teroristů, ale jen útokem na zboží jistého bulharského obchodníka, jak ústy svého svrchovaného pána a vládce uvedl vždy seriózní a nezaujatý plátek IPES. Naše pravdivé zprávy jako první zjistili, že někdo super extra vysoce postavený tak silně zavrtěl psem, až se z toho sjíždí ruská černomořská flotila a Černozem u hranic s Ukrajinou míru milovně orají obrněné traktory na jaderný pohon s plochou dráhou letu. Bohužel na naše životy to bude mít taktéž tvrdý dopad. Jak se nám podařilo vypátrat, od pondělí díky Putinovým sankcím z pultů zmizí například ruská zmrzlina. Ruská vejce si budete moci tak maximálně poškrábat, ale nikoli koupit. Na ruské kolo se na pouti po rozvolnění už také neposadíte. Ruskou vodku s kolkem nebo bez prostě nepopijete a seriál Je nepočkej zajíci už nebude mít v titulcích výtvarníka Rusakova a ani v lednu už nebude zima jako v Rusku. Bude dovoleno hrát jen ruskou ruletu a to od 10 let věku a výše. Pozitivní na tom všem je, že konečně někoho napadlo vyhrabat 7 let starou kauzu, aby se konečně přestalo mluvit o covidu. Vlastně ono to ještě přijde. Zcela čerstvá zpráva totiž hovoří o tom, že nám Rusko v lahvičkách s etiketou Sputnik V místo vakcíny posílá odleženou velbloudí moč. A doma ještě chvilku zůstaneme. Rasistická kauza fotbalisty Kůdely svého času vyvolala okamžitou ostrou reakci hradního kancléře bez prověrky. Kauza Vrbětice vyvolala opět ostrou reakci, dokonce až tak ostrou, že o ní i hrad týden třeskutě mlčel. Pravdivé zprávy jako první přišly s informací, že generální tajemník a soudruh prezident v jednom si prý připravuje projev v ruštině, ale už zapomněl azbuku a proto mu to tak nějak jak dlouho trvalo. Navíc prý píchl jednu galusku a celou noc zůstal v pyžamu bezmocně trčet kdesi na chodbě, jelikož nikomu nechyběl. Podstatné ale je, že poprvé v historii dostanou Hradčany zcela nové jméno. Od příštího pondělka se už budou oficiálně jmenovat Stalingradčany. K tomu bych jenom dodal spasíba reviata, sadítěs, anebo raději duraky! A rychle do sportu. Na vznik Evropské fotbalové superligy reaguje i náš Rybníček. Podle nejnovějších informací to asi klukům chamtivým nakonec krachlo a nic nebude, ale svou šanci okamžitě vycítili české týmy a založili tak rychle českou fotbalovou superligu. Svou šanci i hned vycítili například i slabší kluby jako Blšady, Sparta Praha a nebo FC JZD Neveklov a přihlásili se do účasti v ryze české a uzavřené platformě. Důležité je, že do čela nového fotbalového uskupení se neohroženě rovnou
rovnou z cely postavil sám velký Roman Bieber. Jeho zástupce Jaroslav Startka je zatím na svobodě. Najde se tam i místečko pro tajemníka Ivana Hurvínka. Pokladníka bude dělat podle našich ověřených zdrojů Miroslav Penalta a sekretářku Dagmar Damiánková. Tím pádem je financování zabezpečeno. A i když se nikdo nikde nekopne, všichni budou jako vždy spokojeni. A pojďme na poslední zprávu ze světa. A to vám byla jedna taková šikovná slečna, která si udělala gelový odlitek své nohy. I dala to ke sdílení na Rouru a ejhle, během týdne přes 100 milionů shlédnutí. Konec konců, podívejte se sami. Z tajných hradních análů uniklo... Pohoj! Fuj, to ale hnusná věta. Ale ono to tak vlastně opravdu je, že dvorní šašek s dvorním kancléřem se v nestřeženém okamžiku pokusili napodobit slavnou youtuberku a odlili předsmrtnou masku Milošovu, aniž si toho dotyčný stačil nějak všimnout, natož zareagovat. Inkriminovaný odlitek pak nabízeli na internetové aukci jakožto zvětšeninu populárního dýmajícího sádrového ježka. Originální artefakt v dražbě získal jistý anonymní ruský miliardář s iniciály VP za ohromujících 2,5 rublu. Nuž to, nádopalučicia, dá svidáňa, továrišči. A to už je z dnešních pravdivých zpráv opravdu úplně vše. Ruské titulky nám bohužel pod tímto videem zakázaly, ale příště už tam budou. Teda, jestli tady příště, ještě budeme všichni. Rejžo? Hele, fungujou ještě nějaký ty protiatomový kryty, nebo tam jsou jenom sklady na roušky? Ne, už nefungujou. Tak nic. Držte se, Česko! Ano, pravdivé. Teď jsem to celé posral. Bohužel naše Bohužel na naše životy. Seriál Jen počkej zajíci. Už bohužel... ztratil zase. To bylo dobrý tam. Já se tam poškrábu, ne na těch vajcích. Bylo to vidět nebo ne? Navíc prý píchl jednu galusku. Ještě jednu. Dám to ne. Od příštího pondělka... Pondělka. Tak ještě jednu. A proto mu to tak dlouho trvalo. Navíc. Normálně on navíc. Příštího pondělka se už budou oficiálně jmenovat Stalingrad. Stalin, vole, musíš tam říct to, no Michale. Stalingradčan. A rychle do sportu. Na vznik evropské, ale protože mi nejdou titulky, tak to vememe ještě jedno. Kavalčíkovi přeřeky poprvé. Pažalsta rybjata, je to očin krasivý moderátor. Jo, vážení přátelé, toto je krásný moderátor pravdivých zpráv.